Takže, ahoj, já jsem Andrejka. A já jsem Aneška. A dnes jsme u prvního dílu a já a Aňa. Ano. A v tom prvním dílu, jako budeme přátelé, prostě budeme si něco pozvat. Pardon, jsme takový, nevím, natáčíme první, jo? No a budou chýbky, budeme sem pozvat nějaký přátelé. Ty přátelé nám o sobě něco řeknou, budeme různě povídat si o první nás a tak. No takže pár informací o mě.